Udělala jsi dobře. Dík, tati. Mark Foster se vrací do hry v dramatickém okamžiku zápasu na konci 9. směny. Nepřej si mě, jestli to zvozeš, Lemberte. Slyšíš mě dobře? Zasloužil bys linčovat. Fuj! Připrav se na to, že možná budeme muset odjet velmi rychle. Pro ní staj! Nejkratší cesta k autu vede napříč hřištěm a přes plot. Dám ti klíčky, nastartuješ tátový auťák. No tak, soustřed se. Znáš to z fyziky. Rychlost míčku 40 mil za hodinu. Váha pálky 20 uncí. Optimální úhel odrazu 85 stupňů. Jeho západní vítr 6 uzlů. Do toho, hvězdo, zmákni to.